na YouTube má, hráte také scénky však? Áno. Ako ste to vymysleli, alebo prečo to robíte? Čo vás k tomu viedlo? Koho to bol nápad? Môžu říct? Povím. No jasne. Tak môj bratr sa rád sází s lidma o cokoliv. Aha. Bohužel tuhle tu sázku prohrál a měl za úkol se převlet za ženu. Ale za fakt sexy kočku, prostě, jo, hezký outfit, vlasy, toto. A říká, já se stydím, já do toho nemůžu jít, pojď do toho se mnou. Říkám, vůbec, jsi blázen. Říkám, táta nás zabije, jsi normální, uvědomuješ si to. A teď jsem si začal uvědomovat, že lidi nás za to budou hejtovat a všechno. A on říká, tak z toho zkusíme udělat nějakou komedii. Ještě na, jako spolu s manažerem Honzy Lukášem říká, tak zahrajte nějaký starý cigánky. A my jenom, starý cigánky? A už to šlo. Počkaj, už taký mladý. Pekný, svěží chlapci, staré cigánky. No ale poslouchej teďka, dobře. No posluji, já počuji. My od malička, když se u nás sešla rodina, tak to stálo za to. I to teďka. U nás je den otevřených dveří každý den. U mojí mámy doma prostě. Každý furt se tam kouří, furt se pije kafe, furt nějaká nová návštěva. Lidí, který neznám. Váže? Počkej, bože, prýz někdy. Já se zastavím, těž. A my už jako malí jsme u toho stolu prostě sedávali a poslouchali jsme, co ty starší mluví. No a tam vlastně jsme si my vzali inspiraci do těch našich scén. A bylo to. A vznikla z toho Iveta a Marcela. Jinak, aby jsme len nerozprávali, my jsme se připravili a máme připravenou krátkou ukážku. Pozrime se na ňu. Oj, oj, oj. Tak já jsem Iveta Gáborová. Já jsem její sestra. Ale však to oni věděli, že jsi moje ségra, nebo jak ti budu říkat sestro? Tak jak, řekni, jak se jmenuješ, ne? Nimi není cizí, vždy když ukáč a vidím televizi, zavolám Štefana a televize zmizí, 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 zmizí. Já se jmenuji Marcela, já jsem Ivety sestra, starší, je mi 47 let a mám ráda. Taky ráda vařím. Co ráda dělám? Ona ráda kouří cigarety, kouká na telenovany.